Ahoj, tak to noční venčení plíšovýho psání neskoušej. Dostal jsem za to pěkný flastra, víš proč? Počkej, co blázníš? To jsi měl hned hnát do správního řízení. Vždyť v tom nařízení není nic o tom, že to nemůže být plíšovej pes. No to jo, ale já za to měl průšvih. Za to mě nepokutovali. Mě napařili 15 000 za to, že ten pes nebyl očipovaný. Ahoj, mami. Ahoj, rád bych ti představil svou přítelkyni. A to nebylo nic lepšího. Ale mami, já ji miluju. Ale já nemluvím s tebou, já mluvím s ní. Žena muži. Lásko, myslím, že už jsem připravená na děti. Já ještě ne. Neblbni, dřív nebo později stejně budeme muset u babičky vyzvednout. Hele, ještě, že ten covid přišel až v roce 2020 a ne v roce 2003. Dovedete si představit sedět doma s Nokia 3310 a hrát celý den hada? Pojď. Vtip pro dnešní den. Pojď. Manžel. Víš, co bych si přál letos k Vánocům? Abys mi konečně příští rok byla věrná. Manželka. Tak Tomáš blbý, už mám pro tebe košily.